Přátelé, vítejte u dalšího dílu našeho seriálu Můj život s 56 V. Honzo, troufnu si na začátek říct, že můžeme zakopat válečnou sekeru a přestat se přít o tom, jestli akumulátorové stroje fungují nebo ne. Co ty na to? Určitě, to už jsme vyřešili. My teď máme jiný problém. Podívej se, jaká je tady už vysoká tráva. No, nejen tady, ale i tamhle a tamhle. Prostě tráva roste. Je tady jaro, pěkně nám zapršelo, je teplo a tráva poroste celý rok. Co s ní, Honzo? No tak pokud máme plochu tady u domu, tak určitě to budeme udržovat jako okrasný trávník. Znamená to, že trávu nebudeme nechávat přerůstat. My tady máme kus už docela přerostlý, takže tady už bych rozhodně doporučil buď sbírat do koše, anebo si nastavit postranní výhoz, ovšem tu trávu potom musíme schrabat a odstranit. No, teď si řekl, že buď budu na sekačce sbírat do koše, nebo vyhazovat trávu bokem. Ještě existuje třetí varianta, ale tu lidi moc nepoužívají, anebo ji nepoužívají dobře, je to tak? Já si myslím, že se jí bojí dokonce používat, to je mulčování. Mulčování znamená vlastně, že se tráva poseče, rozdrtí se přímo v noži a potom se rozhodí po ploše. Mírně vlastně ty noži zatlačí i do té země. Ovšem pozor, mulčovat by se měla tráva, která se zkracuje maximálně o 1/3. A já si vůbec myslím, že třeba když dvakrát budeme mulčovat, tak jednou by to chtělo se sbírat, protože jinak dochází k tomu, že se nám tvoří v trávníku plst a tu zase musíme vyčesávat, vertikutovat. Jinak řečeno, pokud se rozhodnu mulčovat, tedy tím mulčem na drobno rozdrcenou trávou hnojit vlastně trávník, měl bych to dělat rozhodně s rozumem a nenechávat ležet příliš mnoho materiálu, třeba nasekaného na příliš velké kusy. V tom se vám rozhodně bude hodit třeba sekačka, která je vybavená speciálními mulčovacími noži. Ideálně má ty nože 2, protože nadrtí trávu opravdu na drobné kousky. No a samozřejmě na drtivou většinu sekaček budete potřebovat ještě dokoupit takzvanou mulčovací záslepku, tak aby vám tráva nevyletovala z onoho vlastně tím sběrovým tunelem, anebo případně pořídíte sekačku, která už mulčovací záslepku má integrovanou. Honzo, co k tomu ještě dodat? Je ještě jedna poměrně důležitá věc. Nože na sekačce by vždy měly být dokonale nabroušené, ostré. Ono tím sečením, nebo pokud zavadíme o nějaký kamínek, se ty nože tupí. A pokud sečeme tupým nožem, dochází k tomu, že vlastně porost, to strniště je roztřepané, hůře obrůstá, může to za vlhčího počasí dokonce zahnívat. Takže rozhodně ty nože pravidelně brousit a udržovat je ostré. To znamená, že sekačka by měla opravdu ostrým břitem sekat, nikoliv utrhávat stébla trávy. Což je dost možná dobrá rada, protože tupé nože, a sáhněte si do svědomí, má drtivá většina z nás. Prostě to tak je. Honzo, jdeme sekat? Jdeme na to. Tak, máme dosečeno tady, přesněji řečeno, Lída má dosečeno. Lído, jak to šlo? Jde to výborně, protože tady je všude rovná plocha. A to se seká báječně. Tady není vůbec žádný problém. To už mám všechno vyzkoušený a přesně vím, kam zajet, kam se prostě strefit, aby se ta tráva dostala pryč. A ono to funguje. Ale pozor, Jirko. Já tady mám jeden takovej problém. Ach jo. No mám. Tady není jenom rovina. Ono tak vypadá, že tady je všude jenom rovina, ale není to tak, protože třeba tamhle kousek za plotem
je místo, s kterým si fakt nevím rady. A ono už není několik let sekaný, protože tam jsou nálety nízkých dřevin, jsou tam kopřivy, je tam rákos, je tam svah a je tam vlhko. Tak co s tím? No, prostě jednoduše řečeno, Lída má kolem své zahrady i místa, kde je hromada vysokého náletu a takzvaně bordelu. Honzo, co s tím? Protože na tohle to už obyčejná sekačka určená není. No tak budeš se divit, budeme opět mulčovat. No. Ale pozor, tady už, jak si sám řekl, obyčejná sekačka by nestačila. Tady použijeme mulčovač, což je vlastně jednoúčelový stroj, který hmotu rozdrtí, rozhodí a dokáže i nálety, dokáže i rákosí, prostě takovou plochu, která se roky nesekla, neudržovala. Ta tráva samozřejmě k použití není ani na krmení, ani na sušení sena, ale je nutné tu plochu dát do pořádku a udržovat ji stále v bezplevelném stavu. Super, to znamená, že stroj máme, ale já se přece jenom ještě rýpavě zeptám. Větší než normální sekačka, specializovaný stroj, je to něco, s čím může séct normální člověk, prostě tady Lída? Samozřejmě mulčovač je stroj, který sám jede, velice lehce se ovládá a díky robustnímu noži dokáže hmotu perfektně useknout, rozdrtit, rozhodit, takže i Lída s tím může sekat. No a já na závěr řeknu, že mám radost, že tu máme i mulčovač na baterky. Jdeme na to.